Takže hola ho, dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je Pírce Z a já vás zde vítám u dalšího partu, u 17. partu na hru Prince of Persia Warrior Within. A opět jsme skončili tam, kde předchozím partu a abych byl přesný, tak otočíme pohled. Ano, jsme zase v mechanické věži, všemi známa už z předchozích partů. Já doufám, že všemi známa teda, pokud někdo neviděl předchozí part, tak určitě. A když mluvím o tom předchozím partu, tak, nebo o předchozích partech, co se vlastně stalo v partu předešlém? No, tak, vezmeme to po pořadě, takže přečetli jsme si pár knih v Kainíně knihovně, jako přečetli v uvozovkách. Poté jsme odemkli pár nových Artford Truhel a našli jeden nový life upgrade. A vlastně tenhle ten part se bude týkat toho life upgradeu. Jak vidíte podle life baru, tak už nám zbývá jenom jeden, abychom už doplnili celý ten life bar a tím pádem si odemkneme. No, ještě nebudu říkat co, bude to tajemství, stejně se k tomu dostaneme možná až v příštím partu, kdo ví, jestli tam ještě v tenhle tom partu doběhnem. A teď si vyzkoušíme náš nový meč, který jsme v předpředešlém partu si laskavě vypůjčili z vězení, takže uvidíme, jak to rychle skolí to obra, pozor. No jo, celkem silné, jo. Tak to jo. Tak to se teďka bude řezat do nepřátel jedna báseň. Jako myslím do těch silnějších. A krásné salto, to tu ještě nebylo. Tak, a zase ten stín. A písek, stejně mám plnou nádrž. A teďka už není ten bug, že tady budu sekat do neviditelného masa. Dobré, nebudeme blbnout a jdeme. Tak. Jo, a co ještě tady tak nového, tak... chtěl bych se všem trošičku omluvit, že se možná budu tohle v tom partu zadrhávat, protože jsem trošku delší dobou netočil. Je to moje první video za rok 2014 a točím opravdu po trošičku delší době, asi tak po měsíci, takže jsem si odvyknul trošičku mluvit a vařit z vody různé ty blbosti, takže sem tam budu někdy mlčet a když teďka právě budu probíhat ty staré lokace, protože ten life upgrade je umístěný už v místě, kde jsme byli a neměli jsme potřebný meč, abychom se k němu dostali, tak bohužel nebudu mít už o těch místech co říct, takže jsem tam plácnu nějakou blbost, tak ale předem upozorňuji, aby potom nebyly nějaké palce dolů, že třeba mlčím nebo něco takového. Tak, jo, sjedeme si po závěse dolů a otevřem si to tu. Tak co je, už to je otevřené. Jdu na vás do domu. A jdeme. Pozor, ještě jeden sekáček, dobře. No, písek. Jo, pamatuju si to, ještě tady je ten písek. Tak jo. Teďka bychom měli... Ne! Myslím tam, že tam doskočí. Tak jo, chtěl jsem říct, že původně máme namířeno jako tady do těch dveří, ale jelikož já jsem poctivý a chci tady pozbírat všecko, krom co se týče life upgradeu a artworku, chci být poctivý kluk a všecko tu vyzbírat a brát to jako prostě formou takého, sakra, špatná klavesa, formou takého video na vodu. Takže tady na nás čekají dvě povinnosti v tomhle tom partu. Takže první je, že si tady tady v tom Central Hallu hezky otočíme tady tohle s tou páčkou. Ale nejdřív nepůjdeme tam nahoru na ten balkonek, jak ho vidíte tady nahoře, ale nejdřív si slezeme tady dolů, sice
je tam life upgrade, ale jestli jste viděli part, kde jsem ho sebral, tak jsem upozorňoval, že vedle toho vchodu je tam taková napuknutá zeď a jelikož jsme neměli tehda ještě meč, který dokáže rozbíjet stěny jako právě ten, který máme teď, tak jsme ho nemohli sebrat, ten tajný meč, takže... Tak jestli pro něho hezky zajdeme a vyzkoušíme si to. Myslím, že když jsem to točil, tak jsem říkal, ať napíšete do komentářů, co jsem myslel, protože jsem dával hadanku, která měla znít nějak takto. Takže není to meč a používá se to hlavně při sportu, při zimním sportu, který se hraje na ledě. No, takže tak nějak a pokud jste se styděli napsat do komentářů, nebo jste prostě nevěděli, tak vám to teďka prozradím, je to... tak ještě ne. Je to, ano, správně, hokejka, takže doufám, že nebude taková tupa, jako tady jmenová rukavice, protože hokejka to už je... Už je přece kus dřeva, to by mohlo dát už pořádnou ranu, aspoň jako ten klacek, ta první zbraň, kterou jsme tady s princem měli. Ten dřevěný klacek úplně na začátku, v druhém partu jsme ho měli. Tak jo, takže máme hokejku, že máme jakoby první úkol za ten part splněný a vydáme se pro poslední life upgrade, který je asi podle mě nejnáročnější za tuto hru získat, jako ne, že by byl prostě nějak pasťově náročný, to ne, to už tady byly horší pasti, ale prostě místo toho ukrytu to mi dávalo opravdu hodně zabrat, než jsem zjistil, kde to přesně je a přiznám se, že bez návodu bych asi do dneška nevěděl, kde ten life upgrade je. Takže se o ten zažitek podělím s váma, ať nemusíte potom brouzdat v nějakém návodu, respektive se podíváte na můj let's play teda, doufám. A teďka bychom měli skočit tu, jo, doskočili jsme to, tu, fajn. Co tu hekáš? Tak si skočme okejku. Hlavně nezahodit, já bych si ji chtěl nechat, protože jsem zjistil, že tady tyhle ty zbraně vládnou nějakou silou Matrixu a jsou jaksi nezničitelné, takže můžete nepřátelé s tím latit do aleluja a nic se tím zbraním nestane, protože kdybychom jim dávali nějaký damage, tak to bude postupně ten, jo, třeba tady teďka v případě téhle zbraně tenhle ten otazníček by začal červenat a když začne blikat, tak je to zlé, protože už když někoho jednou hitnete, tak je po zbraní, jo, takže vidíte, že jsem hitnul a nic se nestalo, takže je to v celku, takže to můžeme nechat na celý ten part a jak tak vidím, tak to fakt seká na jednu ránu, ta hokejka, tak to musí ta hokejka tam mít nějaké zabudované, nějaké ostří nebo nějakou čepel, prostě jinak já fakt nepochopím, jak může hokejka přeseknout někoho vejpu. Jako roztrhnout jako obočí to klidně, jo, ale rozseknout někoho vejpůl, to těžko. Tak, uložíme si hru a vydáme se do toho sálu, kde jsme předtím tady skakali jak akrobati a... Jejou! Pitomý válec, musel si je teďka dolů, jak jsem se chtěl rozběhnout. Kde jsme skakali jak ti magoři a otevírali tu bránu, takže... Tady se ukrývá náš poslední life upgrade, kde se zdržíme asi takovou... čtvrtku tohohle partu, protože potom se ještě budeme muset dostávat skrz ještě jedny stará místa, na kterých jsme už dávno v předchozích partech byli. Bychom se dostali tam, kde jsme vlastně původně chtěli jít, a to do Central Hallu, ze kterého jsme právě teďka vyběhli, takže je to teďka takový trošičku složitější part. Tak, žádný nepřítel? Předtím tu jeden vyběh, nevadí. Vlastně, myslím se dobré, teďka to aspoň rychle proběhnu, protože když jsem to natáčel předtím, nepovedlo se mi to, tak se mi tady respawnovali všichni a... Fajné, tak to aspoň proběhnu rychle, prosvištíme to tu. Tak. Tady taky nikdo? Ne, dobré. Tak, po trámu, hezky jump. Tak. Ty ale... Neodvážil bych se to skakat, já kdyby byl v kůže princi... V kůže prince. Ježišmarja, to je strašné, jak člověk dlouho netočí, tak neví, co má říkat, zadrhává se, přeříkává se. Ježišmarja, to je strašné.
Ani na Cycloid Games jsme dlouho s Picardem nic netočili, naposledy jsme natočili na Silvestra, na, respektive už na Nový rok, tu hru SCP Containment Bridge, jestli to znáte, to je taková jedna hororovka. Uvažuju, že to udělám jako sérii na, tady na Pírovi, protože mě to docela zaujalo, protože jsem se tam docela hodně lekl v tom silvestrovském speciálu. Jo, na to nezapomenu, Picardus mě to fakt... Počkej. Já jsem se... Ježišmarja. Kecam a mám bych zapomněl, že tady je ten life upgrade. Takže tady se jde pro ten life upgrade, jo. Vidíte, tady máme naprasknutou mříž. Takže nezbývá nám nic jiného, než vzít a tím mečem prostě machnout po téhle... po téhle mříži a takhle se to rozsekne. Čímž pádem tady máme bedničku a tady tak... nenapadně schovanou... Jo, taký... taký průchod tam nenapadně schovaný nahoře. Tak jo. Myslím, že jsem tu zahlednul... Jo, zahlédnul jsem tady další artwork, takže si ho hezky rozbijem a odemkneme si další. Tyhle to mi připomíná, že já bych se měl podívat, kolik vlastně tu máme odemknuto v tom... v té galerii. No, podívám se, až dokončím ten part. Tak jo, takže... takže to stačilo takhle přisunout k té zdi a... teď jenom... jenom tu vyskočit a jsme tady, jo? A tady jdeme vstříc dalšímu life upgradeu, takže si hezky... hezky běhneme po téhle stěně. Aha, tak jo. Takže jo, paní tvůrci to udělali takhle vyčuraně, že prostě musím využít tady jeden písek. Takže rychle proběhnu ještě ten tu past. O! Nebo že bych se spletl, že by ty pasti nakonec byly tež pastivě náročné. Ne, to ne. Teď! Upso! O, dobré, není to tak zlý. Ještě jeden roh. Tak, teď. Whips! Ty vole, to bylo těsný. Není tu písek? Není. Sakra. Rychle Indiana Jones, ty. Ježišmarja. Rychle. Ne. Uj to. O, dobře, já. No, tak jak jsem říkal, nebylo to tak zlý. Tak. Tak si to hezky vememe. A teď si to važte, vidíte naposledy tuhle tu animačku, jak se prince zmocní ten pekelník. Jo, zbělají mu takhle tady ty oči a hezky ho pustí na zem. Je to naposledy, co to za tuhle tu sérii vidíte, takže 17. part je ono jubileum, kdy jsme sebrali poslední life upgrade, takže si užijte ten screen, nechám to tady na chvilku. No dobře, to by si mohlo stačit, když tak si to stopněte, jestli milujete tady tenhle tu pasáž. Tak, a můžeme jít dále. Tak jo. Jako, teď mě napadá, že teoreticky bychom se vlastně mohli do toho Central Hallu vrátit už teďka, ale jak jsem říkal, já jsem poctivý a ještě nám tady zbývá jeden artwork, na který jsem tady, myslím, ne jako zapomněl, ale nemohl jsem se k němu dostat kvůli cutscéně, jak jsem měl bojovat s tou damou červeném, myslím, Šahdy, že už jsem to jméno zmiňoval, takže můžu říkat Šahdy, že tam jsem, myslím, v animačce zahlídnul, že tam byla schovaná tak nenapadně další artwork truhla, takže se tu hezky vydáme. Kdyby jako se tady šlo vrátit zpátky, tak se tam z toho vrátím, z toho salu, ale jelikož tady je ten slope, co to je, závěs, tak sakra nepadej, tak prostě se tam vrátit nemůžu a musím prostě se vrátit zpátky do současnosti, pak tam oběhnout celý ten prostor, vrátit se do minulosti, prostě je to složité na vysvětlování, takže sledujte a poslouchejte tu můj debilní komentář. Tak. A pokud slyšíte vrtání, tak se za to omlouvám, protože teďka zrovna v tuhle dobu musíme předělávat dole před síň, takže nám tam vrtají dělníci a omlouvám se prostě za to, jestli to slyšíte. Pokusím se to nějak v Audacity potom utlumit, jestli to teda nějak půjde utlumit. Tak jo, takže... Ne, sakra, já jsem zapomněl na ten! Ježiš, já jsem moc zaspaný, bože! Pire!
Bože, já jsem moc zas. Na to nejhlavnější zapomenu. Sakra. Bože, to je vyfejlené. Ty vole, to snad není pravda. Tak, tady je to. Tak, máme artwork truhlu. Vidíte, že to je tak nenapadně skukané. A neměl jsem možnost se tady potom vrátit, protože to tam je... Ty schody rozbil ten otřes, nebo co to tu tehda bylo. A nemohl jsem se tam nějak dostat. Ta propast mezi tím byla trošku větší, než jsem si myslel. Prostě nedostali jsme se tam. Tak jo, ale za co jsme se dostali teďka tady hezky. Tak. Jo, takže to bychom měli a teď... Teď musíme zpátky do portalu do současnosti. Vlastně do budoucnosti, nebo... Nebo nějak tu dimenzi, nebo co to je nazvat. Bože, já se fakt strašně omlouvám, že já to mluvím dneska také blbosti, ale já prostě, když jsem to tu probíhal poprvé, tak jsem o těch pasážích řekl všecko, co vím a už prostě není, co bych o tom dále říkal. Tak jo, takže zhoupneme se potom jako Tarzan a jedem tak, hezky. Tak, do kotoulku, hezky, tak, jo, uložíme si hru, opět. Tak, fajn, jeden písek, druhý písek, OK, super, takže jsme plní, máme kompletně plnou nádrž, písku i těch, životu, tak je to hlavně nepodělat, no, dobře. Protože už se mi tady hodněkrát stalo, že já jsem to tam nevychytal tady z toho vršku a spadnul jsem mimo ten trám a princ prostě letěl, zabil se, anebo zmizel tam v té prázdnotě dole. Takže doporučuji si tam, když si nejste jistí a nemáte písek, tak doporučuji si to přepnout do pohledu z očí, abyste viděli, co vlastně pod svojou prdelou máte. Tak, sakra to tu, jsem byl kapke dezorientovaný. Tak. Dobře. Jo, tu si to pamatuju a ne, žádné akrobatky, OK. OK, koukej, tak jo. A ty taky koukej, samozřejmě. Ty, cože? Co to bylo? Co to sakra bylo? Ne! Ty vole. Špatná... Co to sakra je? Ježišmane, říkejte mi, že já už jsem fakt na tom tak mizerně. No proto. Tak. Tyhle. Šplhat. Ne, tam chci skočit. Odzdi, tak. Otočit. Tak, nezvedat se. Ručkovat. Zpomalit. Ať nemusím čekat. Skutečně promarněný písek, ale... Nevadí, fajn, jdeme. Jo, dobré. Není kam spěchat. Zpomalení času. No, už ne. Já jsem se stínu i toto a nestínu, bohužel. OK. Skočit. Uiii. Hezky. Pomalit. No, no cares, písku máme dost, ještě k tomu tady máme portál, který nám ty písky doplní. Dobře, že je zapnutý, jo. No, vypni se. Tak. Dobře, a hezky do budoucnosti nebo současnosti. Tak jo, jak tak koukám, tak už natáčíme podle stopek takových 19 minut, což je vždycky taky čas, kdy už to pomalu chci ukončovat, ale jelikož teďka se mi nějak chce po delší době natáčet, tak se rozhodnu, že to tipnu asi až v tom Central Hallu a proběhneme to až tady a podíváme se na ty stará místa. Tak.
Dolů. Tak. Zpomalit. Běžíme. Tak, dobré. Tak. Tady na tu větev. Nebo co to je? Vypadá to jak nějaká větev. Tak. No. Tak. Oj. Tak, natrám. To je ticho, co? Já si taky říkám, jaké tu je ticho. Bohužel nemám tu fakt o tom už co říct. Nebudu o stejném místě mluvit dvakrát za tu sérii. Tak, jo, dobré, už jsem myslel, že tam... Tak, jeden, druhý, třetí. Paní akrobatky, budete tu, nebudete tu. Ani teď, když se pohnu, ne. Ani teď, ne. Ani teď, ne. Dobré. Tak fajn. Tak. Ne! Si fix, a takhle to dopadá, když si to prostě nedám takhle, abych viděl, kde běžím. Jako v malých případech to tak vždycky mi dopadne, ale... Ale málo kdy se to stane. Tak, opět použijeme. Tak, teď snad nebudu muset použít, jak to snad vidím, kdy mám skočit, no, i když. Málem to už bylo tež vedle. Tak, uložíme. Tak já tady... Cože? A... Počkej, moment. Jo, aha, tady! Aha, takže tady! Tady předtím dáka rozbila tu stěnu. No jo, tady si to pamatuju, tady na nás pěkně kouká, jak jsme běželi po té stěně, to byl taky ten krásný záběr, jak to tu dáka rozbila. Stala tu. A pak skočila tam naproti. Tak ale, počkej, jak se mám teď dostat? Jo, tady už to neznám. A jo, tady. Tady. Hej, to... Já se projdu po hradbách? Nebo po střeše té pevnosti? Ne. Ne. Ale jo. Ty, já jsem na hradbách, je super, takže tady bude... Ne, nebude. Sakra, myslel jsem, že tady bude krásný pole na to bojiště s tím Crowmasterem, kde jsem s ním bojoval úplně v mých začátcích. No tak dobře, takže skočíme si tu. Jo, tady už to známe. Tady už jsme doma. Tak. A jo, tam to je dole, už to vidím. Jak jsem se trošičku překouk, je to tady. Úplně někde jinde, tady to je tam ta plošinka, kde jsem s ním bojoval. A tam dole ta kruhovitá část. No, dobré. Takže... Ne, to je brzo! Sakra. Ale, pan enemy. Hej, tyjo, ta hokejka je dobrá, tyjo, to už se asi nechám po celou hru. Nebo jestli nenarazím na nějakou novou zbraň, tak si ji nechám. Ale pochybuju, že tady ještě, že si ji nechám, protože tady určitě budou nějaké zbraně ještě, které jsme nesebrali někde tam v těch místech tam, kde se chystáme jít až někdy v příštích partech. Pasti stále nefungujou. Bo už zas nefungujou. Tak jo, portál je zapnutý. Tejo, tak se mi to líbí. A ne, jak jsem to předtím musel zapínat, jak Magor furt do kolečka. Tak. Zpátky do minulosti. Když vlastně film se jmenoval Zpátky do budoucnosti, nebo...
Ne, návrat do budoucnosti, kecám. Návrat do budoucnosti to je. Ne, zpátky do minulosti, no. Dobré, nebudeme tu řešit filmy, uložíme si to a rychle do Central Hallu, koukneme se, kolik natočíme. 25 minut, no, že bych to vytáhl na 30, že bych tam doběhl za těch 6 minutek. Bo už vlastně za 5 minutek, bo už nám to tane na 22 minut. Ne, tady co to kecáme, 25 minut. Tak rychle. Jsou tu paní enemies? Nejsou, hezky. Předtím tu byli. Ještě před pár minutami tady byli. Ale to byla jinčí dimenze, ne tedy dimenze, jinčí časové období. Jinčí časové období to bylo. Tak. Ručkujem. Nahoru skočíme, hezky. A jsme venku, fajn. Au! Svině jedny, poslední pazda, musíme to hitnout. No, dobré. Uložíme. A příští stanice Central Hall. A, slyšel jsem pana Stína, fajn. Mě neutečeš, mám hokejku. Zbraň hromadného ničení. Hokejka, zbraň hromadného ničení, OK. To bylo dobré, takhle zbraň hromadného ničení. A, tak všecky vás umlátím hokejkou. Tak. Pocit hněv, třince. Ocelářů. Škoda, že nemám tu ruku, ono bych si ho zase tam hodil. Can Peter alone. OK. A zase tu jste. Čoče, vy se tu rychle respawnováváte, hoši. Jeden. Druhý. To se mi líbí. Třetí. Čtvrtý, tyjo. To je fakt zbraň hromadného ničení, tyjo. Na jeden úder to zabijí. Tak jo, tady si to uložíme. A tady už se teda asi s váma rozloučím. Takže... No dopij to! Safe. Takže vlastně za tenhle part jsme se nikde nedostali, celou dobu nám trvalo cesta z mechanické věže sem do Central Hallu. Ne, dělám si srandu. Dostali jsme se tady, ale obešli jsme si to, udělali jsme si takovou trošičku také lehké poohlednutí zpátky, jsme si udělali od tady po pevnosti. A takže pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tohle video líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jenom rád. Takže jo, takže zas u nějakého partu tady na Princka nebo na něco jinčího se mějte příště krásně. Mějte se, zdarec.